Já vás všechny zdravím, mé jméno je Captain J. Terry Blitzen zveřejnil na svém Twitteru e-mail, který poslal majitel Babology. Tento e-mail potom dále rozesílala fanouškům a lidem, kteří se jí ptali na Babology. Tak tento e-mail všem rozesílala. Já vám tady ukážu screeny z toho e-mailu, který psal majitel Babology. Vyjádřím se k tomu. Potom provedeme znova podobný pokus, který už jsem jednou udělal, s trošičku zajímavějšíma výsledkama a pak vám na konci řeknu kroky, který jsem učinil nebo učiním a tak dále. Takže pojďme se podívat na ten e-mail, který psal majitel Babology, což jsem asi pochopil, psal ho přímo Terry a Terry ho zveřejnila na svém Twitteru. Takže jdeme na to. Tady napsal. Za druhé, scéna se škvaření čaje. Rád vám půjčím hrnec a zkuste vytvořit z čaje to, co vytvořil pan Jirka. Závorce. Kolegové z laboratoře zkoušeli a nepovedlo se jim to. Když napíšete slovo laboratoř, tak to vypadá, že jste strašně důležitý a máte prostě laboratoř. Já jsem to provedl tady v kuchyni, provedl jsem to v Praze v kuchyni. Pokaždý jsem to hodil do hrnce a uvařil a vznikla z toho sračka. Za chvilku se na to podíváme znova a budou ještě zajímavější věci. Takže to, že máte laboratoř a neumíte uvařit čaj, to o něčem vypovídá, takže je to nesmysl, co říkáte. Mně se to podařilo pokaždý. A vy si to můžete lidi taky vyzkoušet doma. Zkuste si to uvařit. Takže tady pan majitel kecá. A Terry Blitzen, aniž by si zjistila fakta, tak to sdílí, jako kdyby to byla pravda, třeba od Pána Boha. Prostě ano, pan z Babology mi něco napsal, tak to budu všude šířit. Je to sračka, co napsal, jejich pití je sračka. Pokračujeme dál. Potom tady říká Ečka. Pan Jirka si stáhnul staré produktové listy. Každý list už je dnes jiný, včetně Nature Food Color, syrupu a extras. Ta otázka se nabízí. Proč je na vašich internetových stránkách starý složení produktu? Jak je možný, že na prodejnách nevědí, z čeho se to vyrábí? Dneska jsem tam byl a nebyli schopni mi říct, z čeho se to vyrábí a poslali mě na internet, že tam je víc informací. A podle vás na internetu jsou starý produktové listy. Takže já jako spotřebitel se cítím oklamaný, protože já nemám šanci zjistit, z čeho se ty vaše čaje vyrábějí, protože podle vás je to starý na internetu a na prodejnách vědí hovno. To je nějaký trošičku divný, ne? Teďka se přesuneme tamhle do kuchyně a já vám ukážu, co se stane, když si koupíte čaj s cukrem a čaj bez cukru. A na konci toho videa, který teďka poběží, tak vám řeknu kroky, které jsem podnikl a myslím, že to bude docela zajímavý. Takže zatím se posaďte a podívejte se na tohle video. OK, takže jsme zpátky v kuchyni. Dneska jsem si koupil 2 Babology a mimochodem všechno budu natáčet na tuhle kameru plus na GoPro plus tam běží stopky, aby majitel Babology nemohl říct, že jsem to nějak sestříhal a že jsem podvodník a nějaký takovýhle nesmysly. Koupil jsem si 2 Babology, jeden jsem řekl, že chci bez cukru, takže na té etiketě je napsáno bez cukru a já předpokládám, nebo doufám, že tam žádný cukr nebude. Mám trošičku strach popravdě. A potom jsem si koupil klasický Babology, tam jsem neříkal nic specifického. Teďka to jdu na tu pánev, do těch hrnců, uvařím to a pak na konci vám ještě řeknu nějaké informace a kroky, které jsem podniknul. Pojďte se na to podívat. Takže žádný střih, budu jako kretén, to je jako natáčet. Takže teďka otáčím kameru, otáčím ji sem, jste to viděli. Teď takhle máme ty 2 Babology, jsou tady, pane majiteli, podívejte se, jo. Je to zavřený od vás, takže se nedostávám vůbec k tomu. Tady druhý, taky zavřený od vás, takže jsem se taky k tomu nedostal. To bez cukru je i bez kuliček, jo? Takže jdeme na to. Tak, tady se rozsypaly ty sračky hnusný. Tak a teďka už začínáme vařit, běží stopky, běží kamera. Tak jsem právě zjistil, že se mi vyplo GoPro, což mě trochu sere, ale zaplať pánbůh, to všechno natáčím tady. Takže teďka posunu tu kameru blíž a budeme pokračovat v natáčení. Takže to GoPro mě nějak selhalo, nevím čím to je, možná se přehrálo, jak je blízko. Ale pokračujeme dál, stopky furt jsou vidět, já to posunu blíž, abyste viděli dovnitř. Omlouvám se za to, že mi selhalo GoPro, ale pokračujeme furt dále.
Já teďka trochu odsunu tu kameru, protože tohleto bez cukru už je skoro hotový a na dně je nějaká podivná hmota. Já ji za chvilku vyleju sem a s tím budeme pokračovat dál ve vaření, ale tohle mě zajímá, tohle je totiž bez cukru. Tohle to je bez cukru. Se hned podívám na to, co to je, ale ještě si uvaříme to druhý, ten zbytek. Kurva, spál jsem si ruce. Ale pokračujeme, rychle. Tak, je hotovo. Takže tohleto je klasický bubble tea. Neříkal jsem bez cukru, neříkal jsem nic, nejsou tam rozvařený ty kuličky. Klasický bubble tea. A tohleto je bubble tea bez cukru. Počkejte, já si ještě mu ten obal. Tady takhle, tady je napsáno, tohle je klasika, jo? Bez ledu, podle receptu, zelený čaj, kuličky mix, ty v tom ale kuličky nejsou, ty jsem vyhodil vedle do popelnice. A druhý je bez ledu, bez cukru a zelený čaj. A tohle je výsledek toho bez cukru. Já to půjdu ochutnat a mám takový pocit, že to je cukr. Počkejte, já to ochutnám, snad neumřu, jo? Vidíte, jak se to táhne, co myslíte, že to je, lidi? To je cukr. To je úplně... To se lepí jako píča. Tady. No to ještě na zubech. Že to je cukr. Aha. Dám si ještě druhou lžičku. A tohle to je to klasický, jo? Jak to chutná. To chutná úplně stejně. Jo. Je zalepenou držku z toho celou. Ale jakoby je teda vidět, že v tom bez cukru je toho cukru míň. To si můžete všimnout, jak v tom krásně stojí lžička. Můžete všimnout, že tam toho cukru míň, ale prostě tohle je cukr. A tudíž já se jako spotřebitel cítím oklamaný, protože jsem si koupil věc bez cukru. Já jsem se 5krát na to zeptal, jestli to je opravdu bez cukru. Bylo mi řečeno, ano, je to bez cukru. Mám to napsaný i na obale, že to je ten cukr nalepený. Mám to napsaný i na obale, že to je bez cukru. Tudíž já se jako spotřebitel cítím oklamaný a dneska odpoledne podám podnět ke zprávě, nebo k České správě zemědělské a potravinářské pro, nevím jak to nazvat, tam to určitě někdy najdu, já vám, samozřejmě všude vám dám screeny, dám vám úplně všechno, takže podávám podnět k České zemědělské správě a potravinářské, doufám, že to říkám dobře. A podnět je ten, že složení nesouhlasí s tím, co uvádí provozovatel nebo majitel nebo společnost, nebo jak to nazvat. Další věc je ta, že na pobočce mi nejsou schopni sdělit, když se zeptám na to složení, tak mi nejsou schopni sdělit přesné složení, co se týče éček a takovýchhle věcí a odkázali mě na internet, na ty stránky, které už jsme si my, já a vy, které jsme si už našli. Jenže pan majitel se přes Terry Blitzen v nějaké osobní konverzaci vyjádřil tím stylem, že ty produktové listy, které jsem si já našel, tak jsou starý a už jsou dávno neplatný. To znamená, že vy a já, my jako spotřebitelé, tím pádem nemáme možnost zjistit, co je v tom pití, protože podle majitele produktové listy na stránce bubblelogy.cz jsou staré a na prodejně vědí úplný hovno. Takže to se taky cítím jako spotřebitel oklamaný, protože myslím si, že já teda neznám ty zákony, ale myslím si, že každý má právo vědět na to, jaký je složení té potraviny nebo toho pití, který bude konzumovat nebo pít. Si třeba představte, že by třeba nějaký diabetik přišel do bubble tea a objednal si věc bez cukru.
Já jsem se na to 5krát zeptal, je to bez cukru, je to bez cukru? Ona, ano, je to bez cukru. Co by se stalo, kdyby se to dal diabetik? Já si myslím, že tohleto prostě je s cukrem, takže to moc prostě dobrý není. Ale tam samozřejmě, to, že v tom je cukr, to jako není nic nezákonného, to prostě samozřejmě každý dělat může. To, že o tom složení evidentně lžou, protože věc bez cukru je s cukrem, to už si myslím, že je protizákonný, proto budu podávat ten podnět. To, že to obsahuje Ečka, pokud jsou ty Ečka v naší zemi povolený, tak nedělá nic protizákonného, takže to, že v minulém videu mi někdo říkal, že to je prostě, to, že to je sračka, to bubble tea, to myslím, že už většina lidí ví, nebo pomalu to ty lidi třeba zjišťujou, ale to furt není nic protizákonného. Ten můj největší problém byl s tím, že tu nezdravou věc propagují youtubeři a v úzovkách to nutí, protože moc dobře víme, jak psychologie funguje. Mladí děti nebo malí děti prostě chtějí být jako ty jejich vzoři, jako je Terry Blitzen, já jsem jmenoval ještě Exploiteta, Shopaholic Nicole, prostě mimochodem ty všichni 3 spolupracují s Bubble Tea, proto říkám tyhle 3 jména. Pak tam třeba ještě Falenka, to jsem ale do té doby neznal. Takže všichni tyhle 3, 4, možná jich 100% víc, tak mají diváky, kteří chtějí být jako oni. A samozřejmě ty firmy to moc dobře vědí, proto si je Bubbleology platí, protože vědí, že ty děti se nechají nalákat a koupí si to. A nepřijde mi to moc etický, není to nic protizákonného, já na to nemůžu říct ani slovo, teda já na to říkám věci, ale není to jakoby, že by to bylo nezákonný. Ale ten problém, který já s tím mám, tak je to, že to je dle mého neetické, ty lidi mají malý morální hodnoty, zajímají akorát peníze a to mně se nelíbí. A prostě pokud jsem o něčem řekl, že to je sračka, tak si zatím 100% stojím, protože mimochodem jsem totálně spocený, jak jsem tady vařil, takže kdyby to někomu vadilo, tak máte hod smůlu. A když jsem říkal, že to je sračka, tak tohleto dle mého je klasifikace slova sračka, takže mě za to nikdo nemůže napadnout, protože tohleto je moje definice slova sračka. A ty youtubeři, teďka teda jediná youtuberka, která se k tomu vyjádřila, tak byla Terry Blitzen. A to, co se vyjádřil, tak je sračka. Řekněte mi, jak Terry Blitzen, ten majitel toho Bubbleology, jí poslal e-mail, kde napsal, že já jsem podváděl, že tohleto se jim v laboratoři nepodařilo udělat. Jak je to kurva možný? Mimochodem, když použiju slovo, tak já jsem trošičku vytočený, ale když majitel Bubbleology použije slovo laboratoř, tak mi to připadá jako, že chce vypadat strašně důležitě. Jo, my máme laboratoř a jsme kolegové, se to nikomu nepodařilo. Ty vole, já si vzal hrnec a uvařil jsem to, takže tohle to není žádný podvod, tohle je prostě výsledek té vaší sračky. Na straně jsem. A Terry Blitzen to sdílela, aniž by si ověřila fakty. Prostě nějaký majitel napíše Terry Blitzen, hele, tohle to prostě není pravda, ty Nirka lže. A Terry Blitzen, ano, pane, máte 100% pravdu, já to budu všem sdílet a říkat to. Ty malá. Zjisti si fakta, pak něco sdílej. Protože tím pádem, že to sdílíš ty, tak lžeš i ty, lže ten majitel a všichni mě serete, vole. Mě sere, když někdo lže mě a sere mě, když někdo lže veřejnosti. A tohle to je věc bez cukru, která je s cukrem, vole, tak je tam neserte. Vyřídí to Česká správa, zemědělská, potravinářská, pokud to nevyřídí, i když já si myslím, že to vyřídí, pokud to nevyřídí, obrátím se třeba na pořad Jan Tuna na streamu a takovéhle věci a pokud ne, tak budu pokračovat v této kampani, protože nelžete, vole. Nelžete mi, nemám to rád. To je asi úplně všechno. Jsem totálně spocený. Tohleto video prosím vás sdílejte, udělá mi to neskutečnou radost, protože chci, aby se tohleto dostalo k lidem, aby ty lidi, co si myslí, že když se jde věc bez cukru, že to je něco zdravějšího. Není to zdravější, protože tohle je cukr a žádná fit věc to není. Je to prostě furt je to nezdravá sračka, protože cukr. Takhle, ještě spousta lidí mi psalo o cukru. O cukru natočím další video, protože spousta lidí to nepochopilo, co jsem o tom cukru myslel. Takže tohoto video sdílejte, aby se prostě ukázalo, že Bubbleology lže, protože tohleto je věc bez cukru, která je plná cukru. A tohle je klasická věc. Na to tady nemůžu říct ani slovo, protože to inzerujou, že v tom je cukr. Ale furt je to prostě nezdravý, takže to nepijte. To je úplně všechno. Já se s váma loučím, tohle video sdílejte, dejte mi odběr, sledujte mé sociální sítě, protože tam možná bude pokračovat vyvrcholení této celé, já nevím, kauzy, nebo jak to nazvat, protože já to dotáhnu do konce. To je úplně všechno. Moje jméno je Captain J, mějte se krásně, já se s váma loučím. Puhu. Like sdílej dej, bude to fakt nej. Já jsem Captain J a čekám na odběr.
Všem vám děkuju. Zpívat neumím, ale to mi nevá, stejně to tady rozjedu. Děkuju moc krát za zlínu.